vám všem přeji, já vás všechny moc zdravím. Tak dneska už tady máme středu 25. května. Já vás tak toho zdravím v procesu nestíhání, balení, dodělávání, natáčení, ale říkala jsem si, že započnu, nevím jestli nový vlog, ale myslím si, že budu navazovat právě na pondělí, kdy jsme se viděli naposledy a my jsme vyklízeli byt, protože jsme ho už oficiálně předávali. No a já jsem teda se včera přiřítila večer zpátky do Prahy, no a dneska vyrážím opět na cesty, takže už pomalu balím kufr a já teda vyrážím s mojí kamarádkou, letíme dneska do Bergama, do Milána a potom vlastně z Bergama ještě přijíždíme právě do centra Milána, kde budeme mít zítra akci s About You. A my vyrážíme už takto den dříve, abychom si zítra třeba i trošičku prošli Miláno. No a říkali jsme si, že si tu naši dámskou jízdu trošičku prodloužíme a zůstáváme teda na území Itálie a ještě vám teda asi nebudu úplně říkat, kde budeme přelétat, ale budeme vyrážet v pátek ráno ještě na takové menší dobrodružství. Takže já se jdu rychle dobalit, jdu se najíst, objednala jsem si dneska nějaké jídlo, protože totálně nestíhám. No, objednala jsem si teda nějaké závitky s vepřovým masem a nudlemi. Malo už mi to tady leží nějakou chvíli, takže je to asi už trošku studené. Ale jo, vypadá to skvěle, takže se do toho pustím. No a tady už si teda pomalu balím kufr. V této části se nachází věci na focení nové kolekce a tam si musím dobalit zbytek kufru. Potřebuji si sebou vzít ještě outfit na zítřejší akci s About You, která se nazývá About You Awards. Tady mám teda letenku a nějaké knížky samozřejmě si beru taky sebou. Co se týče outfitu, tak já na tu událost vytáhnu tyto nádherné zelenkavé sakošaty, takže musím nějak hezky zabalit, protože vůbec netuším, si na ubytování bude žehlička, tak si nesmím moc pokrčit. No a chci právě zajít ještě do drogerie a pokusit se sehnat lak na nehty v této nádherné zelenkavé barvě a chci si nalakovat nehty na nohou, tak doufám, že něco najdu. Teda konečně dorazili z Bergama, protože jsme letěli do Bergama, tady do Milána. A já vám jdu ukázat naše ubytováníčko. Máme tady takovouhle krásnou předzahrádku. No a máme tady na dvě noci, že Maru? Dvě noci ubytování nedaleko centra Milána. Tak vám to tady předvedu. Máme tady malou kuchyň. Maru, se těšíš, až se mnou budeš spinka v posteli? Krásnou ložnici s velkou manželskou postelí, tady máme takhle obýváček, Maruš se zabydluje a tady ještě takhle koupelničku, svítí. No, my se jdeme trošku osvěžit a vyrážíme někde na večeři. Falling on your feet, do you finally see what you're missing? Just one lost soul, it'll break the mold when you see me. No tak Maruška mě tady učí nový věci. V životě jsem asi nejela na lime kole a obzvlášť ne v Miláně, takže se tady teď stahuju, doufám, že mě slyšíte. Projíždí tady tramvaj, my jsme po večeři, tady máme teda ještě nějaké leftovers, to znamená něco, co nám zbylo z večeře. A já si tady jdu teda nainstalovat aplikaci, ha, nejde mi to. A domů jedu v šatech na kole. Tak jsme teda zdárně dojeli na kole a Maruška udělala nákup. Co se nám koupila? Pěkně, toto je oranžové naturální víno, ideálně vychlazené. Ano. A toto je prosím bílé naturální víno jižní Itálie, ještě nevychlazené. Takže to teďko potuputuje do lednice a pak je všechny vypijeme. Jo, a to si myslela jak, že každá má jedno? Ne, dáme si tady, teda asi to nachlazené, ty, ale oranžové víno jsem teda nikdy neměla. No tak Anet, to bude tvá premiéra. Už jsem teda měla minerální, ale oranžové fakt ne, tak my si jdem dát. Jsem napěta, hele, koukaj na tuto tu zátku. Kaž, co tam je? Oh, hustý, to je nějaký vosk nebo něco? Nemám šajna. Tak jo, tak my si jdem dát víno a jdeme chillovat. Jízda na kole byla teda krásná. Zvládli jsme to za kolik? Za 20? Za 20 minut? Jsme šikovní, no a já se tady směju svému výtvoru, vždycky, když mám jako speciální akci, tak se mi tady
něco vytvoří na čele. No tak snad se toho zbavím do zítřka, nebudu se nadvžehat a jdem do pyžama, jdem si dát víno a jdem na něco koukat. Tady ho máme. I s bordelem. Oranžové. I s bordelem, jo, plave tam něco. Net. Tvoje first impression. Já mám hlavně asi šíleně rozmazanou rtěnku. Jsi nádherná, pojď. Jsem nádherná, mazaná spocená po celém dní. Tak ukáž. Jsem napjatá jak šandy. Jo, to je hustý. Jo? Je to něco jak, s ním jaký jablečný, nebo možná, že jak se dělá z jeho burčák, jak se dělá. Ještě tak jsem díky tobě dneska objevila oranžové naturální víno a super dopravní prostředek. Krásný čtvrtek, tak my už jsme s Maruškou nachystané, udělali jsme si tady pracovní dopoledne, já jsem potřeba dostříhat vlog, Maruška tak ještě pracovala. No a máme 12 hodin, takže my pomalu vyrážíme do centra. Není tady větší zrcadlo, tak vám svůj outfit převedu, tak to v malém zrcadílku lezala jsem si na sebe tento nádherný overall. Kdybyste se ptali, mám už ho 1000 let, myslím si, že z nějakou Shein nebo z něčeho podobného. Ale hrozně miluju ty barvičky. No a my se jdeme projít do centra, jdeme si dát nějaký dobrý oběd, ukáž jaká si kočka. No, já vidíš mám to? Na sobě košili a tílko. To je nová kolekce ze Stradivarius. Ale hezký fancy. Zelený je moc pěkný. Pak mám takovouhle košili, ta je značky Uniqlo. Je velmi příjemný materiál a můžeš na dotek poznat. A tyhle ty šortky jsou vypadají pohodlně. Podle mě jsou z Levisu, ale nejsem si úplně tak jistá, jestli jsou. Tak jo, my vyrážíme na oběd a šolo je tyhle krásný bílý pantoflíčky pohodlně. Máš kámoš, to zrovna procházelo. Máš kámoš? Landlord? Tak jdem. Máš klíče? Maruška už nám našla místo na oběd a je to prý nějaká restaurace, která má pobočku i Neapolitika a má Michelinskou hvězdu. Jak se to jmenuje? Tady je název. Ne, to dá Michel, ale tu Michelinskou hvězdu radši ověřit. Teda nachází Duomo a já jsem teda vyrazila se tady trošičku projít. Nechala jsem Marušku v kavárně, protože si potřebovala něco dodělat do práce. Já jsem se stavila ve Svárovském, protože jsem asi chtěla převést takový menší suvenýr z cest. Tady na mě divně lidi koukají. Suvenýr z cest a taky jsem si chtěla koupit takový menší doplněk ještě na dnešní večerní akci. No takže já se tady takhle budu toulat. Zvuky. Budu se tady trošičku toulat, možná si dám nějaké ledové kafe, máme krásné počasí. Je tady sice hlava na hlavě, ale tak to je asi taková klasika tady v Miláně. No a jdu si tady užívat tu krásnou italskou atmosféru. Tak já už jsem takhle nachystaná, musím trošku šeptat, Marušce nebylo úplně nejlíp, tak si šla lehnout. No a jinak ve Svarovském jsem si dneska koupila takovouhle krásnou náušnici, zelenou, aby mi hezky ladila k těm šatům. Maruška zůstává tady, bohužel nemůže jít dneska se mnou, ale říká, že bude pracovat, že toho má hodně, že jí to vůbec nevadí. No a já teda pomalu vyrážím. Tak já už jsem teda skoro na místě a říkala jsem si, že jsem vám vlastně ani pořádně nepověděla, co se to koná. Tak About You pořádají něco, jak my máme Czech Social Awards, tak oni mají About You Awards, kdy budou oceňovat dneska influencery v rámci celé Evropy. Tak, teď jsem tady uprostřed úplně ničeho, jsou tady samý paneláky.
Doufám, že to teda brzo najdu. A takhle teda ještě vypadá ten můj outfit. Mám celé pohodlné botky, už jsem v nich dneska strávila celý den. A já jsem teda naprosto hotová z té barvy těch šatů. Ráno, já vás zdravím z letiště v Bergamu. Já jsem úplně hotová, jak můžete vidět, to se vypadá taky dost šíleně. Spala jsem všeho všudy tak 2 hodiny. A my dneska pokračujeme naší dámské jízdě. Já jsem včera po té akci, která byla skvělá, ještě vám o ní samozřejmě povím víc, až budu mít trošku víc energie, tak jsem přijela domů a já tím, jak jsem byla plná věmů a zážitků, tak jsem prostě, mě nešlo vůbec zabrat. A spala jsem tak 2 hodiny a stávali jsme ve 4:30. A letíme, pokračujeme, za chvíličku máme let na krásnou Sardinii, takže se jdem tak nějak tady dobalit, se sumírovat si věci a vyrážíme. Ze Sardinie, tady takový bezdomovci na lavičce, protože jsme teda přiletěli a vzhledem k tomu, že jsme měli strašně málo času na plánování, tak jsme si tak nějak úplně nezjistili, kolik je check-in a check-in je až ve 3 hodiny a my jsme teda přiletěli, kolik jsme přiletěli, v 10? 9:30, no něco 10. před 10 no, asi. No, 10:50. No, takže už jsme tady byli docela brzo ráno, ale check-in je teda až ve 3, takže se tady tak plácáme, chvíličku jsme pracovali ještě v kavárně a teď sedíme v krásném přístavu, já jdu svlít s mikinu, jdu si dát možná už nějaké plavky nebo šaty a budeme teda čekat ještě hodinu, než nám dají klíče odbytku. Tak, tady sedíme teda na takovéhle krásné promenádě. Tady místní přístav, jsou tady teda takové ty obrovské výletní lodě, což je takový můj osobní sen, že bych se někdy chtěla projet na zaoceánské lodi a takhle projet třeba kus nějakého světadílu. No jinak jsou tady takhle lodičky a my teda máme v plánu, což jsme si teda stihli zabukovat. Zítra bychom měli jet na takovéhle plachetnici tady podél pobřeží na takový 4-hodinový výlet, tak se teda hrozně těšíme. No a teď se tady budeme hezky Maruš, bezdomovecky, opalovat. Tak, my tady máme trošku dlouhou chvíli, já jsem si říkala, že to využiju a ukážu vám tady nějaké dárečky, které jsme dostali teda na akci s About You. Takhle jsme dostali celou tašku, takhle s logem About You a dostali jsme tady toho velkou kupu. A je tady směska různých věcí. Zaujal mě tady ten hřeben kulatý, já teda osobně kulatý hřeben nemám, trošku se bojím, že ty štětiny na mě budou moc blízko u sebe, ale vyzkouším. Pak tady máme teda něco na cestování, tady nějaká visačka na kufr, pak je tady teda popcorn, je tady nějaký produkt od Rocher. Tak pak nám tam teda přibalili ještě nějakou bižuterii, je tady skřipec do vlasů, je tady náhrdelník v takovém tom stylu, mě to připomíná nějaké dětské náhrdelníky, ale docela to teď nosí takhle s různými ozdůbkami a ano, já jsem dala Marušce jednu ozdobu rovnou takhle na nohu. No a pak je tady ještě takový řetízek, a to se mi teda strašně líbí, řetízek na sluneční brýle, to se tady takhle připnete na nožičky a můžete si je pověsit na krk. No a co tady ještě máme? Jo, byly tam ještě sluneční brýle, jinak já tady mám pořád na ruce ten jejich náramek a bohužel to nemám jak sundat, protože nemám nůžky. No a ještě tady je beauty blender a tady se mrkneme na ty sluneční brýle. Tak a sluneční brýle teda vypadají takto. Koukala jsem, že každý influencer měl nějaký jiný, tak na mě vyšly zrovna
tyto. No a to je asi všechno, že to byla nějaká sušenka. Tam byl mini parfém a potom tady něco od Benefitu na stažení pórů. Takže jo. A hlavně musím říct, že tahle taška je strašně moc praktická. No, já jsem ještě propašovala do letadla jako další zavazadlo. Bála jsem se, že to tam budu muset nechat v Miláně, ale normálně mi to prošlo a myslím si, že bude super i tady takhle na pláž. Do toho hodíme deku, pití, svačinu a jsme vybavené. Tak a my už jsme se stihli převlít do něčeho letnějšího, máme kraťásky, už se tady takhle sluníme. Ale Maruška mi připomněla ještě jeden zážitek, já se teda omluvám, jestli jsem nějaká nechutná, ulepená, asi jsem, nejsem, jo jsem možná, to je jedno. Spala jsem 2 hodiny, tak na to mám nárok. Stal se nám ještě takový jeden hezký zážitek na cestách, my jsme totiž, kdy to bylo, v pátek? Ne, ve čtvrtek jsme koupili to víno, že jo? Ve čtvrtek Maruška koupila v nějaké vinárně, ve které už jednou byla, koupila to naturální víno, to jsme vlastně ukazovali, že jsme si dávali to jedno. A to druhé jsme jaksi neměli možnost vypít, protože já jsem včera byla na té akci a ty jsi šla lehnout a pracovala si. No a záhy jsme v 5 ráno zjistili, že máme láhevy vína a co s ní teda budeme dělat. No samozřejmě v 5 ráno možnosti jsme... byly 2. Přesně tak. 5 ráno, což by nebylo úplně ideálně, jsem si zjistila, jsem úplně nechutná. A nebo jí propašovat. No jenomže samozřejmě s příručními kufry, které máte na palubu, můžete mít jenom 100 ml nádoby, že jo? Takže se nabízelo pašování, což jsme hned zavrhli, že samozřejmě by na to hned přišli a láhev by nám stejně vyhodili. Ale řekli jsme, že možná by ani nepřišli, protože to vůbec nekontrolovali. Je pravda, že na tom letišti v Miláně v Bergamu, že to měli úplně na plárku všechno. A já jsem právě jednou omylem zapomněla celou lahev s vodou a nikdo si toho nevšiml. Fakt, jo. Jo, a jednou jsme i propašili, jsme omylem koupili velký krém opalovací. Aha. A protože jsme ho zapomněli vyndat a oni si toho taky nevšimli. Tak já nevím, ale tak jako nikoho nechcem navádět na to, ať to dělá. Jo, nenavádíme ale... No, ale Maruška vymyslela skvělý plán. Geniální plán. 5 ráno se ptát lidí, jestli si můžeme k ním do kufru dát naší lahev vína. No, bo... 7 ráno a my jsme prosím vás stáli u odbavovacích pultů a vyhlíželi jsme lidi, od kterých jsme si jako říkali, že by mohli letět na Sardinii. Takže většinou nějaké mladé lidi a nebo co jsme tam nějaké lidi s velkýma kuframa. A moc jako báli jsme se ptát rodin, protože si můžou myslet, že Bůh ví co jim tam dáváme do kufru, no. Takže jsme spíš takový podobný chill lidi, jako jsme my. No, takže prosím vás, my jsme chodili, jsme chodili prostě za lidma a ptali jsme se, jestli náhodou neletí na Sardinii. A když jsme to chtěli vzdát. No. Já jsem chtěla říct, že jsme se reálně jako neptali každý, že jsme se zeptali třeba 4-5 lidí mladých. No, ono by nám hrozně usnadnilo, kdyby vlastně tam byla přepážka jenom na tu Sardinii, jenže tam byla prostě hromadná přepážka pro asi 20 letů od Ryanair a každý prostě Berlín, tam bylo Krakov, strašně moc destinací Řecko nějak. No a pak už jsme to chtěli vzdát a v ten moment jsme oslovili mladý pár. Obřím červeným kufrem. A nejlepší bylo, že pán teda řekl, že to tam ještě asi zvládne nadspat, tak... No nejdřív řekl, že si myslí, že je plnej, ale pak viděl, jak my jsme úplně zoufalé. A říkal teda, že to zkusí, tak to zkusil a během toho si všiml, že to je opravdu skvělé víno. Ano, a ještě jedna věc, to mě přišlo úplně strašně roztomilé, že ten pán se trošku bál, že se mu to rozbije. A on prosím z batušku vytáhl sáček a ještě nám to víno dal do sáčku, zalepil ten sáček, byl taky samouzavírací, dal si to do kufru a pak na nás čekal u vyzvedávání zavazadel a to víno nám zase dal. Tak to bylo hezky. Takže se nám to povedlo. Propašovali jsme víno a dáme si ho dneska večer. Takže jo. Tak, konec příběhu. Jsme zdárně dorazili na naše ubytování. Jaký to tady máme, Maru? Aha, tady máme ještě šatnu. No byl to prosím vás boj. Vzali jsme špatné klíče. Naštěstí nám tady otevřel pán z vedlejší restaurace. Ale jsme tady, tady máme ještě nějakou kuchyňku malou a koupelnu. Tak my už jsme se zdárně vyhrabali, protože já jsem potřebovala dotočit ještě reels dnešního dne. Maruška ještě dělala nějakou práci, máme 5 hodin a my konečně vyrážíme tady objevovat Sardiny. Já už furt žívám Sicílii, ale Sardiny. Jdeme někde na oběd konečně, něco dobrýho si dáme a Maruška, chceš surfovat? Já bych chtěla surfovat, ano. Takže asi surfovat, já mám knížku a budu si číst. Ale snad se nám teda nezatáhne počasí. No, a teď jdu kamenou na autobus. Thank you.
všem přeju, tak my dneska vyrážíme na onu plavbu lodí, jak jsem vám včera popisovala, takže my už jsme takhle nachystaný, Maruška tam balí poslední věci. A vyrážíme do přístavu a jsme zvědavé, co nás bude čekat. Měli jsme tu plavbu mít teda až v neděli, ale vzhledem k tomu, že má být neděli škaredé počasí, tak nám to právě přesunuli na dnešní sobotní ráno. Tak nám právě skončila projížďka na lodi a jenom co jsme vylezli z lodě, tak se spustil neskutečný slejvák, takže se tady teď schováme pod stromem a modlíme se, ať nám přestane pršet, protože má přestat až někdy v 6 hodin. No, tak dnešní sobotní odpoledne bude ještě zajímavé. My tady máme dneska poslední den. Já jsem tady rychle vyrazila na roh do pekařství pro snídani. A teď vyrážím se za Maruškou. No a my potřebujeme dneska zajít do nějaké půjčovny a půjčit si buď skútr, anebo auto. Tak protože chceme tady trošičku Sardiny ještě objevit. Měli jsme mít dneska tu loď a to jsme měli včera, tak se nám to trošičku prohodilo ten program. No a doufáme, že bude nějaký skútr nebo autíčko volné, protože jsme včera volali do několika půjčoven a vypadá to, že je tady všechno obsazeno, což docela nechápu, protože tady vůbec ještě není sezóna. A nepočítali jsme s tím, takže držte nám palce. Tak pokusím se přejít, že z toho nic nepřijede. A jdeme si ještě užít poslední den na Sardinii. Thank you. Tak, my za sebou teda máme kolik? 40-50 km? 50 km na skútru. Já jsem celá vyklepaná a celý obličej mě brdí. Ale zvládli jsme to, Maru, jdem se opalovat. Zvládli jsme to. Jsi šikovná. Já nevím, jestli to úplně uvidíte, ale právě tamhle vzadu je teda pláž a toto by měl být teda ještě sladkovodní rybník. A nebo jaký jezírko. A tamhle vzadu jsou plameňáci. A nám bylo včera řečeno na lodi, že tady plameňáci lítají z Afriky. No a mají tady specifické růžové zbarvení, protože tady jí nějaké místní krevety, které se vyskytují právě jenom tady na Sardinii. Ježiš, jak to tam loví, lezou jim ty zadky, no to je rozkošný. No, takže tady je strašně moc plameňáků, jsme dokonce viděli létat nad náma a teď říkala, že už tady ty plameňáci prý zůstávají celý rok kvůli globálnímu oteplování, že už jako ani se jim to nevyplatí lítat do té Afriky. Tak si představte, jsme tady hodili očko na místní Italy. Chceme lehátka jenom na hodinu. Tak nám je dokonce nachystali a nechali zadarmo, že se můžeme lehnout, jak jenom chcem. Maru, to je co? Ne, s tebou se to, v té zástěrce. No, Maruška se objednala lobstra, což je český humr. Ano. A má na to speciální kleštičky. Tak, my jsme prosím vás měli dneska odpoledne už takové fofry, že jsme upřímně rádi, že jsme to letadlo vůbec stihli, museli jsme se sejít ještě taxíka, kde je mám, tam je vzadu. Tak, zpátky domů, Maru. Ale to jsou úplně šílená, kde to vůbec zapěří. Tak my se s vámi loučíme, dál nás čeká jenom cesta do Prahy a potom zdárně se vyspat a my se uvidíme zase v Praze. Tak, papa. Pa.